Za normální okolností nechovám k firmě Becker nějaký zvláštní sympatie, protože nemám rád jejich sérii Magnum, série nožů Becker Plus je na mě moc militantní, když najdou se tam kousky jako Excalibur, Excalibur, Excalibur atd. Samozřejmě spolupráce s panem Dozierem byla vynikající, Anchorage. A argentinská série zase samej paroch, to taky nemusím, tu klasickou loveckou. A ta německá výroba, která je nádherná, kvalitní, taky příšerně drahá, takže je to taková zvláštní značka, taková těžko vybrat. Ale co mě teda vyrazilo dech, byla tato sounože Terra Africa, Savannah a několik dalších, takže tohle je menší verze nože Terra Africa. Z mýho pohledu velice použitelný nůž nádherných křivek a tvarů s krásně širokou čepelí. Určitě by našel uplatnění i v kuchyni, když to kuchyňák samozřejmě není, takže jako kupovat si ho do kuchyně je nesmysl. Ale jsou situace, kdy potřebujete třeba bytelnější nůž na nějaký porcování nebo podobně, nebo naopak na chalupě potřebujete nakrájet věci do guláše a pak takovejhle nůž je fantastickým pomocníkem. Úplně na všechno. Číslovaná série, toucový pouzdro, těžko vymyslet něco lepšího.